Y asentaré sobre mi copao. Si no, te ayudo a China design Bueno, mi design trillam, no sé si te. Takže design udělám. Tak teď to nemůže být takhle. Tak. Nadizajnujeme jeho místo za pelechy těm psům a tak, nějaký kytky, to z takového, to uděláme v dalších dílech. Teď vám tady prosím uděláme design takhle z díl, tak no. Tady to může být. Já jsem to stichla. Tak. No, kdyby ráda, ale kdyby tady byl ten ulezený písko, protože tady je takový jenom tenhle. No. To ještě, to nevíte. Kámo. To mi asi nevíde. Tak ale strava tam máme. Což je dobře. Jedině, ale jedině dobře. Zvlášť, to je takhle to nejvyšší a to nejvyšší. Aby se to měli už dobrý. Trochu zmatený z toho. To je dobrý. Dobrý. Thank you.
klasice, tak to se mi napraví. Místo na střihy. Jsem tady a děláme design a už se tady ukončíme. Já ukončím, já ho ukončím. Špatně, i když tady není uhlazený písko z téhle verze. Tak. Naši místnost považuji za hotovou. Pak už tam jenom doděláme plechy a tak. To bude všechno. No. Já si úplně bordel. Všechny bordel chodím do čestky. Jdete na meč. Jsem pryč. Sekirku. Ten zapalovač, to je jasný, co bych přišel díle. Nebudu vádanky dál, já to řeknu. Demolice farmy, na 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 na. Stačí? OK. Ale vyzkoušíme protection jedničku ještě před koncem dílu. To je jasný, to musí je odzkoušet. Počkej, já se zde. A zde si kam o ty schody, to je hrozný. Že půl jedenáctý. To ve škole to utíká pomalu a tady to utíká rychle, to je hrozný. Skočím tady z vodního plácku. Sundám brnění. Vyzkouším bez brněníka. 5,5 srdíčka. S tímhle bych očekával o půl srdíčka míň. Nebo je to v něčem. O půl srdíčka míň. A tady by se taky mohli udělat takový menší bazén, no. Domletní speciál. Čekaj, on už je?